dobrý večer. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítáme vás při druhém dni 17. ročníku Mezinárodního festivalu České a moravské dechovky Hraj kapelo hraj. Krásné odpoledne. Hned na začátek nutno zmínit, festival pořádá umělecká agentura Briva, Nipos Artama Praha a Sdružení dechových orchestrů České republiky. Zároveň festival se koná za finanční podpory hlavního města Prahy, Ministerstva kultury České republiky, nadace Český hudební fond, nadace Život umělce a OSA. Vy určitě dobře víte, že finanční podpora je nutná při těchto akcích, je jich ještě více, těch různých společností i mediálních partnerů, ale k tomu se ještě dostaneme. Já si myslím, že teď bychom mohli představit tuhletu kapelu, jmenuje se Hájenka, Miroslav Paleček, co by kapelník. Tak který to z vás je, no, já vím, že tady ten. Tak jenom chci říct, že vy, co jste tady byli včera, nebo i v loňském roce, tak jste tady viděli střechu nad námi. Dneska není, z jednoho prostého důvodu. Že jsme jí prodali, ano. Ne. Mělo by být hezky, a taky, přece jenom ta střecha docela dost bránila, když byla produkce Křížíkovy fontány, abyste viděli ty proudy vody, takže teď nebude bránit, doufáme, že nebude ze zhora. Bez křížíka i ta fontána. Takže, dámy a pánové, jdeme na to. My vám moc přejeme hezké odpoledne, užijte si to, proto jste taky přišli. Mějte se fajn.
Takže ještě jednou hezké odpoledne. Já za kapelu Henku, která k vám přijela z Chocka, takže to jste možná už poznali podle našich krojů. Chocko je takový drsný kraj, ale vznikají tam krásné písničky, které vám dneska několik z nich zahrajeme, několik bude i vlastních písniček, nebo písniček, které pro nás složil náš umělecký vedoucí Karel Fitztum. Takže ještě jednou Hajenka s kapelníkem Miroslavem Palečkem. Hned ta první písnička, kterou zaspíváme, je od Karla Fitztuma a Václava Fischera. Je to Valčík, Kraj pod Čerchovem. Všiml, že někteří si tu písničku zpívali s námi, protože je to pravděpodobně tím, že ji hrajou třeba na rádiu, na rozhlasu plzeňském, nebo jsme ji taky vydali na CDčku, podle ní jsme to CDčko nazvali, takže jsem rád, že ji znáte někteří. Další písničku určitě taky znáte, je to chodská lidová písnička, kterou pro nás opět upravil Karel Fitztum.
a má název Když jsem šel z Tranova. Když jsem šel z Tranova s požehnáním, potkal jsem mou milost v nenadání. Ona volá a celá bílá, červený jablíčko v ruce mílá. Ona volá a celá bílá, červený jablíčko v ruce mílá. Já jsem jí o tuto jablíčko řekl, že bych ho s radostí a s chutí směl. Jak jsem ho směl, celý se zblek, navrát mě máme, mámo, lásku zpět. Jak jsem ho směl, celý se zblek, navrát mě máme, mámo, lásku zpět. Tady tu písničku, když jsem šel z Trhanova, teď jsem se zakoukal, když jsem šel z Trhanova, tak občas hrajou na, třeba na rádiu Dechovka, tam jste jim mohli slyšet včera. Tu další písničku je to opět lidová písnička, tentokrát upravil Honza Čiviš, náš kamarád z Holíšova. Písnička má název Co je to za děvčátko? Co je to za děvčátko s modrýma očima? Přivezla k nám včera do mlýna dvě míry ječmena. Přivezla k nám včera do mlýna dvě míry ječmena. Poprosila mlynáře, aby jí to semlel, že mu dá za každou mirčičku sladěnkou hubičku. Že mu dá za každou mirčičku sladěnkou hubičku.